Strana 26, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tak to uděláme tak, že já udělám první, druhou nechám na vás. První vagon s uhlím vážil 36 000 kg. Hmotnost prázdného vagónu tvořila 3 čtvrtiny z této hmotnosti. Kolik tun vážilo uhlí? Tak pozor. Tak dělám úlohu a co vím, že vagón, vagón, i s uhlím, vagón s uhlím mm, vážil 36 tisíc čeho kilogramů. Hmotnost prázdného vagónu tvořila tři čtvrtiny, to znamená, že tady se mluví o čtvrtinách. Já když si tu hmotnost celého vagónu i s tím uhlím s názorním takhle, takovou osou a čtvrtiny, to znamená 4 stejné části a jeden, dva, tři čtvrtiny, takhle, tři čtvrtiny, z této hmotnosti je prázdný vagón. Tak to takhle nakreslím, to je prázdný vagón. A teďka kolik tun? Aha, takže tuny. Takže tohle bych měl převést na tuny. Kolik to je? Tisíc kilogramů rovná se jedna tuna, to jsou, je to menší. Kilogram tuny jsou větší, takže jich je méně, musím dělit tisícem jedno, druhý, třetí místo doleva. 36, tun, takže tohle je 36 tun a ten zbytek, no když 3 čtvrtiny je vagón, tak 1 čtvrtina, 4 stejné části, je to uhlí. No, takže mě stačí vlastně, kolik vážilo uhlí, vypočítat 1 čtvrtinu z těch 36 tun. Tak, 36 Jeleno. Čtyřma rovná se devět. No tak jo, tak na tom vagónu vezli devět tun uhlí. Jak to udělali? Je to tak? Ano, uhlí vážilo devět tun. Je, oni dělali tři čtvrtiny a potom to odčítali. Tak to si myslím, že my jsme teda zvolili teďka elegantnější řešení. Tak, a nechávám na vás to bečko, takže si přerušte video a můžete se do něj pustit. Tak, to bylo lehké, že jo. Tak, ještě spolu. Trubka váží 12 kg. Rozdělíme ji na čtyři stejné díly. Kolik gramů bude vážit jeden díl? Aha. Tak trubka 12 na čtyři stejné díly, to znamená, že je rozdělíme na čtvrtiny a nás zajímá jenom jeden díl. No tak to bych mohl udělat takhle. 12 kilogramů, to je ta trubka. A já potřebuju ten jeden díl, takže to je jedna, jo, a jeden, jeden jo, čtyři stejné. Takže jedna čtvrtina z 12 kilogramů. 12 děleno 4 rovná se 3 kilogramy. No ale já tady hledám gramy. Takže 1 kilogram rovná se 1000 gramů. No takže to je 1000 krát víc rovná se 3000 gramů. Jo? Došli jste tak, jak to je, tomuhle výsledku? Podíváme se. 3000, no, Jo, a teď jsme to počítali podobně jako s tím. Tak fajn, myslím, že jednoduché slovní úlohy, kde jste si procvičili převody jednotek hmotnosti.